1-0 pro Matose Karlíka. Vojta je blbec. Já vím, není. Nebylo trefit si do toho Vítku vůbec. No tak já si nevím. Tohle já jsem taky nevím. S tím, vole. Taky neprovokuj. Já mám dobrý, ne? Já že si vlastně. Dobré, vole. Dobré, jo. Takže vidíte, jak tady pan Vojta hraje fotbálek. Ale nemluvím na ničem, protože to je takový... Ty tam spálí. Matose Karlíka, tvýmu brankaři vidím jenom hlavu. Vidíš, jak je dobrý? Petr hlava. Tohle je Petr hlava. Já nevím. Matose mi když je to 1 minutu. Lobičmek. Ano. Lobičmek. Kluci, jaký tady bude konec? My jsme dělali ještě něco horší. Ještě to minutu. Ty vole, to je taky kvalita, vlastňáky neplatí. Ne, vlastňáky neplatí. Ty vole, kam zase zapát, to je debilníček. Tam. Vojta se tam vyřívá. Vojta se tam sluní. Opět, ty vole, nestrkal se to do prdele. Má co? No, on co se... Ty vole, vlastňák! Vlastňáky neplatí, Ano, přesně tak. Už je to 2 minuty. Za 3, 2, teď je to 2 minuty. Tak, kolik už máš? Nevím. Jo, už máš 5 z 10. Vojta tam byl někde loví míček. No. Hej, kdyby byli trošku blíž, tak bych nešupat. Matosovi Karlíkovi chybí už jen 4 góly. Dobré. A Vojtovi, já to radši nebudu ani počítat. 7, dobré. Takže si dal 3. Nebo 2. 3 dal. No to. Hady. Tak ty vnes mě. Já tě nezdravu. Ne, jenom trošičku. Ano, trošku. Trošku, to si tady bacha. Zrušení. Tohle je Sparta proti, to je Liga mistrů, tohle je. To je Liga mistrů, to je Chelsea proti Hej, to je FIFA! Hej, Vojta má 3 góly a Matosovi Karlíkovi chybějí 3 góly, teď už ne. Hej, tohle je... Jako to je druhý video, už to jsou... Liga mistrů. Hej, tohle to. Už to jsou 3 minuty. On je nějaká Barcelona třeba. O, ty jsi teda Barcelona, ty vole, nemáš tam ani Ronaldo. No, tam máš nějakýho debilního Mesíka. Bacha, Vojta začal nadávat. Vojta začal nadávat, to bude velký, to bude velký. Vojto, neříkej mi ty vole, nebo ti jdu vlepím. To už bude vole. To bude říkat. Já už jsem tam viděl gól. Když tak, tohle je součást... Když jak tohle to byl gól. Tohle je naše součást naší party, jo? Hej vole, já být druhý, Ondra být třetí a tenhle je Machyr být to... Poslední. Čtvrtý. A kapitán party máme Zalesnýho vedle, na kompu. Ha, neříkám, že je závislá, to je tady náš kapitán Matěj Strelík, který není vůbec v partě, protože to je takový přivol. Takže jsme ho